tělocvičně zahajujeme cvičení na balónech. Zvolíme správnou velikost. To znamená, když sedíme, svírá lýtko se stehnem pravý úhel. Pohupujeme se na balónu. Klidová část, do které se vracíme po každém cviku. Při válení se na balónu do stran a kolem dokola za A. Měníme těžiště dopředu a dozadu. Za B. Měníme těžiště doprava a doleva. Za C. Měníme těžiště kolem dokola. Spojenýma rukama vrtáme díru do nebe a zpět. Spojené ruce zvedneme do výše a sekáme dříví střídavě na obou nohou. Dva lidi sedí proti sobě. Vzájemně se uchopí pravou a pak levou rukou. Společně začnou řezat dříví. Při tomto cviku se snažíme dosáhnout střídavě co nejvýš. Trhání jablíček. Při kroucení zápěstím cvičíme hybnost zápěstí. Vezmeme si hrubý ručník, který uvážeme například na kliku od okna, nebo ho partner podrží. Protahujeme ho nemocnou rukou. Připravíme si karimatky. Lehneme si na záda. Začneme posilováním břicha zvedáním pánve. Je to nesmírně užitečný cvik, kdy posilujeme pánevní dno. To nám pomůže ovládnout vyměšování. Máme pokrčená kolena a pomalu, jako byste zvedali obratel po obratli, nadzvedneme pánev. Pak chvíli podržíme. Pomalu pánev položíme. Máme pokrčená kolena a pomalu je nakláníme doprava a doleva. Máme pokrčená kolena a střídavě pravou a levou nohu natahujeme dopředu před sebe. Střídavě pravou a levou ruku natahujeme nad hlavu a dolů napříč tělem. Ležíme na zádech a děláme cviky s nohama na míči. Za A. Zvedáme pánevní dno. Za B. Pravou a levou nohu natahujeme dopředu vzduchem. Za C. Pomalu nakláníme nohy doprava a doleva.
Vezmeme si míč. Zkoušíme s ním driblovat o zem. Přitom se snažíme co nejvíc zapojit i postiženou část těla. Předáváme míč sousedovi a měníme směr a způsob předání. To znamená před sebou, nad hlavou, po směru i proti směru. Na závěr si zkusíme nácvik rovnováhy za pomoci dvou lidí, kteří zajišťují záchranu. Jednou z možností je využít nakloněnou plochu. Postižený si na plochu stoupne a houpe s plochou doprava a doleva. Potom se cvičenci navzájem vymění.